Zdravím vás v pátek u dalšího vysílání. Mé jméno je Adam Vojnar, bohatý díky Realitam.cz a dneska se budeme bavit opět o investování do nemovitostí, o čem jiném, že jo? A máme tady několik zajímavých témat. Každopádně využijte tuhle příležitost tomu, abyste se mě zeptali na nějaký dotaz ohledně investování, který vás teďka pálí v tuto chvíli. A každé 4 týdny si tady sedneme a budeme si povídat právě o nemovitostech a o vašich záležitostech, které v nemovitostech, v investování prostě řešíte, které řešíš. Mám tady vypíchnutých několik témat, takže budu rád samozřejmě i za vaše přímo live otázky. Klidně je pište, já se vždycky na to jednou za minutku, za dvě podívám a můžeme na to pomaličku vlítnout. Prvním tématem témata, jaké tady máme. Vyřízení hypotéky, potom investice s krásným výhledem na moře nebo v deštivé zemi. Další téma číslo 3, nájmy, jestli mohou vzrůst, okolik. Téma číslo 4, česká koruna, co s tím. Téma číslo 5, předčasné splacení hypoték. 6, firma v UK. 7, jestli stále čekat anebo koupit nemovitost v tuto chvíli. Další je potom S-reality a statistiky a dalším je potom Evropská unie, Eurostat a jejich statistiky. Takže zajímavé věci, je tady několik dotazů, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dotazů, 7 a jinak samozřejmě budu zodpovídat otázky přímo od vás, když nějaké máte, tak je položte. Zahrajeme si taky o tuto krásnou brožuru. Je to, tu jsem napsal, je to o investování a tu vám zašlu potom na adresu prvním 3, kteří budou nejrychlejší. Takže první 3 z vás nejrychlejší, kteří mi napíšete na e-mailovou adresu reality@adamvojnar.cz, reality@adamvojnar.cz, do předmětu napíš mini edice, do předmětu napiš mini edice a pošli mi svoji adresu, celé jméno a adresu, kde bydlíš a já ti pošlu tuto mini edici. Další z vás potom mám připravený ještě další malý dárek, takže na ten si ale musíte počkat. Samozřejmě vyhrávat může pouze ten dárek, dostane pouze ten, kdo bude nejrychlejší a kdo se zúčastní tohoto živého vysílání, jak už je tradicí. Výborně. Jak dlouho trvá vyřízení hypotéky v UK? Zajímavá otázka, protože v České republice vyřízení hypotéky trvá měsíc, dva, déle, jenom zřídka kdy. A v UK trvá vyřízení hypotéky přibližně 5 měsíců. Proč se o tom bavíme? Protože nemovitosti, o kterých je řeč na webu Bohatý díky Realitam.cz o investování do britských nemovitostí, tak se množí otázky ohledně investování právě na hypotéku. Jde o to, že ty levné nemovitosti na hypotéku nejdou z několika důvodů. Už jsem to tady hodněkrát zmiňoval, jenom to rychle shrnu. Prvním je, že to je vysokoobrátkové zboží, prostě nemovitosti do 2 milionů korun, 60 tisíc liber. Na to má hodně lidí a má na to připravený cash, zejména potom v UK nebo v jiných zemích, takže tam se prostě na to nečeká. A můj partner, který se tím zabývá, tak ty nemovitosti nakupuje, za svoje peníze předělává a rychle prodává, takže tohle je jeho biznis, on neinvestuje, on ty nemovitosti předělává a pak se o ně stará ve správě investorům. Takže potřebuje co nejrychleji peníze vytáhnout, není čas na to čekat na vyřízení hypotéky. A 5 měsíců trvá průměrná hypotéka v UK a to je právě problém tady v tomhle smyslu. Dá se ale samozřejmě koupit na firmu, k tomu se dostaneme za chvíli a peníze potom vytáhnout z toho, ale o tom později. Jaký je důvod toho, že v České republice jdou ty hypotéky vyřídit tak rychle oproti zrovna Británii? Podle mého, samozřejmě jsem to nikde úplně neověřoval, ověřoval jsem to jediným nejkvalitnějším zdrojem, který mám, a to je specialista na investice v Británii, jmenuje se Adam Vojnar a ten říká, že v UK prostě jsou právníci většinou, kteří jsou zaměstnaní, když to v České republice jsou právníci, kteří hodně dělají s nemovitostma, kteří prostě dělají jako OSVČ na svoje vlastní jméno, tak samo i hypotéční poradci a jsou více motivováni k tomu dát ten obchodní případ dohromady co nejrychleji, protože v tom leží jejich živobytí.
Takže tohle je číslo jedna. Číslo dva je, že ty odměny v Británii nejsou tak vysoké, jak by si člověk mohl myslet. V UK hypoteční poradce pro svoji firmu, většinou fakt pracuje pro nějakou firmu, málo kdy je nezávislý, že by dělal sám na sebe, tak je schopný získat zhruba 1000, 1500 liber odměnu pro tu firmu, což je zhruba 40, 45 tisíc korun. A nezáleží tolik na tom, jak je ta hypotéka vysoká, samozřejmě taky trochu, ale ne až tak, když to část z této částky, zhruba 400 až 600 liber, platí ten, kdo žádá o tu hypotéku. Takže v Anglii je běžné, kdo žádá o financování, prostě že část toho poplatku platí ten člověk, ten, kdo kupuje tu nemovitost, ať je to investor nebo není. A tu větší část, ty dvě třetiny zhruba, to platí potom ještě banka. Když to v Česku, prostě ten, kdo si zřizuje hypotéku, neplatí nic a je potom vydaný, dalo by se říct, možná jo, možná je to správné říct, na pospas tomu hypotečnímu poradci, protože ten pracuje pro banku víc než pro toho klienta. Proč? Protože jenom banka ho platí. V Česku může ten hypoteční poradce si vydělat kolik? Procento až procento a půl z té částky. To znamená, když vezmeme průměrnou hypotéku 3 miliony korun, hypoteční poradce u nás má zhruba kolik z toho? 30-45 tisíc korun. Má to vlastně pro sebe, většinou dělá sám na sebe, ne vždycky. Jsou to i banky, které nabízí hypotéky samozřejmě, ale těch hypotečních poradců, kteří to dělají na sebe, pracují třeba pod nějakou realitkou, ale dělají na sebe, tak si můžou vydělat více peněz. A v UK prostě ten hypoteční poradce má svoji mzdu, takže má svoje jisté a má svoji prostě mzdu, nějakou odměnu a to je všecko. To znamená, když bude pracovat pomalu, tak jak stíhá, tak má prostě pořád plus minus svoje peníze, když to v Česku, pokud hypoteční poradce vynechá, tak veškerý risk, že nebude mít žádný příjem, bere na sebe a hodně podobné je to právě i s právními zástupcemi. Takže to je důvod, proč převod nemovitostí v UK trvá mnohem díl než v České republice. Je to smutný fakt, ale je to tak. Koupit apartman u moře nebo v UK, nebo prostě někde jinde, nemusí to být zrovna apartman u moře, může to být někde v Alpách s krásným výhledem, nebo to může být na Bali, nebo ve Španělsku, anebo v deštivé zemi, jako je Anglie, nebo to může být třeba i, já nevím, prostě jiná země, kde zrovna lidi na dovolenou nejezdí, třeba Holandsko, nebo možná nějaká skandinávská země, nevím. Takže jak tady tuto záležitost rozlousknout? Nahrál jsem na to nedávno video a mívám pravidelně ohlasy tady k tomuto videu, tak jsem si říkal, že to zařadím právě dneska do otázek odpovědí a člověk se na to prostě musí dívat tak, že musí vědět vlastně, proč investuje ty peníze, z jakého důvodu a jestli je to investice. Pokud si chci koupit dovolenkový apartmán, chci mít krásný výhled, proč ne? Nic proti tomu, mám rád taky dovolené, mám rád krásné apartmány a nádherné výhledy, ale nebudu to nazývat investicí. To je všecko. Když budu chtít opravdu vidět, kolik, když budu chtít mít z toho co nejvíce peněz pravidelně, každý měsíc, tak budu investovat tam, kde se to nejvíc vyplatí. Nebudu investovat tam, kde se mi to nejvíc líbí, ale pardon, někdo mi telefonuje. A investovat tam, kde se mi to prostě furt mi telefonuje, se omlouvám. Takže budu investovat tam, kde se mi to nejvíce vyplatí. Já musím napsat, momentík. A ne tam, kde mám to srdíčko. Tam, kde mám to srdíčko, protože tam to bývá často o kompromisech. Jo? Tam to bývá často o kompromisech a samozřejmě nemusí, ale jde o to, že hodně lidí, kteří si kupují dovolenkový apartmán, tak tam rádi tráví dovolenou oni sami a je třeba si položit otázku. Když si kupuju něco jakož o investici, kde budu trávit čas já, tak tam asi nepojedu přes zimu, když ta teplá sezona je právě v létě, kde je nejvíc lidí, kde můžu chargeovat nejvíc peněz, takže vlastně já zaberu ve svém apartmáně
tu nejlukrativnější dobu a tím pádem vydělává o dost míň. Ale je to opět úhel pohledu, jenom třeba si ujasnit, proč investuju, proč to dělám, jestli je to víc dovolena, nebo je to víc investice, z které chci mít peníze. To je všecko. Fajn, pojďme dál. První otázka z Facebooku od Jirky. Ahoj, Jarame, co si myslíš o délce, hloubce krize? Jak dlouho bude trvat pokles cen včera? Díky. Jak dlouho bude trvat pokles cen nemovitostí v České republice? To je otázka za milion korun. Každopádně já jsem přesvědčený o tom, že ten pokles bude trvat do doby, než Česká národní banka prohlásí, že má inflaci pod kontrolou. Že prohlásí, že inflace je pod kontrolou, že klesá a že prostě je optimistický scénář, že inflace bude v jednociferných číslech, neli pod 5%. V momentě, kdy to ohlásí, ona tam ještě nebude třeba, ale jen když to ohlásí, tak lidi přestanou dávat slevy na svoje nemovitosti, když je budou prodávat. Jenom samozřejmě ti, co musí, musí rychle, tak tam slevy jsou vždycky, to je jasné. Ale bude to znamenat, že nás čekají lepší časy, nebo ty, kteří prodávají nemovitosti, čekají lepší časy. A tady se obratí ten trh a to se může stát, já myslím, že do měsíce asi ne, ale řekl bych v druhé polovině příštího roku s největší pravděpodobností ano, se něco podobného asi stane. A ten sentiment na trhu se změní téměř ze dne na den. Česká národní banka už tradičně dělá jednu dobrou věc a to je, a nejenom Česká, ale v Británii to vidím tež, Bank of England výborně komunikuje. Výborně komunikuje s public relations, zvládá perfektně a dokáže ovlivňovat tu ekonomiku a ten trh, aniž by něco musela dělat ta banka. To znamená, že vydává prostě tiskové zprávy, ve zprávách se o tom mluví, píše v novinách a tak dále. A na základě těchto článků, textů, ta ekonomika prostě buď to jde nahoru dolů, lidi utrácejí víc, utrácejí míň. Na základě toho, co řekne Česká národní banka v tiskové zprávě. Takže nebo na nějaké svoje poradě, kterou zveřejní. Takže nemusí ani nic dělat. To znamená, že jak se inflace začne dostávat pod kontrolu, Česká národní banka vydá pro nějaké prohlášení, tak jak jim to samozřejmě se bude nejvíc hodit a to změní prostě ten trh zase úplně ze dne na den. Takže čekat do poslední chvíle a snažit se načasovat ten trh a koupit za co nejlevnější peníze se může docela šeredně vymstít, ale chápu, že když vidím, že to jde dolů, ty nemovitosti, ty ceny, tak každý má tendenci počkat ještě prostě nějaký týden, nějaký ten měsíc, to úplně chápu a spíš bych se na to díval z dlouhodobého hlediska. Což si myslím, že z dlouhodobého hlediska nějaké procento, 2, 3, 4, když koupím levněji, nebudou hrát moc velký rozdíl. Tam jde spíš o to, aby to byla dobrá lokalita a aby ten nájem byl dobrý. Tady je potom otázka, kdy přijde ta obrovská krize, o které se tak hodně mluví a když se podívám na ten 18-letý nemovitostní cyklus, tak kdybych se jim měl teda řídit pořád, já pořád na něho nahlížím, pořád, i když to vypadá, že dneska už nefunguje, ale pořád si myslím, že je to výborný indikátor, tak bych řekl, že tady jsme nějaké 2, 3, možná 3, 4 roky od nějaké obrovské velké krize, kterou bude třeba řešit nějakým jiným zásadním strukturálním způsobem, nejenom prostě snížením nebo navýšením úrokové míry, to prostě nebude fungovat, o tom jsem přesvědčený. Ale takovou krizi nevím, jestli teďka zrovna tady je nebo začíná. Určitě tady není, ale jestli začíná, nepřijde mi to. Pořád je nezaměstnanost velmi nízká, pořád je spousta lidí, kteří mají hodně peněz, pořád se jezdí ve velkém na dovolené, utrácí se peníze a tak dále. Neříkám, že nejsou lidi, kteří nemají problémy finanční, určitě jsou a je jich určitě hodně, ale pořád je spousta lidí, kteří těch peněz mají dost, mají jisté zaměstnání nebo aspoň to tak cítí a krásné peníze, mzdu, která jim pořád roste, takže takovým způsobem prostě se do krize úplně nevstupuje. Super dotaz, Jirko, díky. Jdeme dál. Jsme u české koruny. U české koruny, ta byla dneska velmi silná a je silná už několik týdnů. Dalo by se říct, že zesílila o nějakých 7 až 15%.
za poslední rok. Záleží samozřejmě podle jaké měny. Ale když ji srovnáme třeba s dolarem, eurem, britskou librou, třeba i polským zlotým, tak se opravdu pohybujeme mezi nějakými 7 až 15% nebo možná 13% za ten jeden rok, kdy koruna zesílila. Byly tady nějaké intervence za České národní banky. A co s tím? Co to vlastně znamená? Znamená to pro českou ekonomiku, že to není úplně dobré, protože česká ekonomika je orientovaná na vývoz, že jo? Ale pro člověka, který si chce něco koupit v zahraničí, ať dovolenou, ať si chce přivést auto, nebo ať chce investovat v zahraničí, tak prostě je to výhodná doba, výhodné časy, protože může nakoupit tu danou věc o nějakých fakt 7 až 15% nebo 13% levněji, než by mohl před rokem. Takže, anebo vlastně jenom může vzít a změnit ty peníze. Jo, já doporučuji Wise směnárnu a tam je možné změnit ty peníze, nechat je prostě na účtě, třeba na ty dolary, eura, libry, na cokoliv jiného. No a když se zase trh obrátí, když se ta měna zase česká koruna začne zeslabovat, tak prostě zase změnit zpátky, proč ne, jako, nebo část svých volných peněz. To dává smysl. Takže já o tom píšu, budu psát zase, to zmíním v newsletteru, už jsem o tom psal minulý týden, který vydávám každou sobotu ráno, takže běž na web bohatydikyrealitam.cz do newsletteru a zítra ráno ti přijde do inboxu, pokud jsi to ještě neudělal, tak tam je e-mail a do inboxu ti přijdou informace právě o měnách, co sleduju, informace, nějaké statistiky, nějaká nabídka, třeba rychlá nabídka nemovitosti za dobré peníze v Británii a tak dále. Jinak včera byl super webinář, bylo tam asi 30 lidí, včera ráno, a týkalo se to rent to rent, jo? To znamená investovat ne do nemovitosti jakože do nákupu, ale investovat do kontraktu, který někdo jiný vyjedná. Jo? Já mám partnera v Anglii, ve Skotsku, který vyjedná kontrakt s majitelem nemovitosti, ten kontrakt se dá koupit na 3 roky, na 5 let, většinou na 3 roky, a nemovitost se obsadí krátkodobým nájemníkem, Airbnb, Booking a dalších 10 platform. Je tam správcovská firma, která se o to stará, no a investor vlastně získává každý měsíc pěkné peníze. Je tam zhodnocení zhruba přes 30, možná 40% ročně. Jo. Za nízké peníze lze do také investice vstoupit za docela malé peníze, do 300 tisíc korun. Takže zítra budu posílat taky záznam tohoto webináře pro všechny, kdo jsou v mém newsletteru, můžou na to mrknout. Ten záznam tam bude přibližně do konce tohoto týdne, to je všecko. Takže sledujte inbox. Výborně, jdeme dál. Podívám se, jestli máme nějaké otázky. Na Instagramu nic a YouTube, Facebook taky ne. Tak, jdeme dál. Vážně nájmy mohou vzrůst o 50%, vždyť jsou už tak vysoké, ceny nemovitosti přepálené, nejsem zrovna z chudých poměrů, ale připadá mi to už moc. V roce 2015 jsme si taky mysleli, že ceny nemovitostí už jsou docela vysoko a někteří lidi začali prodávat svoje nemovitosti, protože jsme měli za sebou 3 roky růstového nebo 4 růstového období. A dneska se ti lidi bijou do hlavy, trhají si vlasy, co se to vlastně stalo všecko, protože od té doby se v některých místech nemovitostí i zdvoj, i strojnásobili na ceně. Jestli se tohle bude týkat nájmu, to je samozřejmě těžko říct, ale myslím si, že když přihlédnu k situaci, která dneska je v ekonomice na trhu, tak zřejmě nemovitosti ještě nějakou chviličku můžou jít dolů nebo stagnovat na ceně. Mezitím lidi můžou vydělat víc peněz, protože zase za několik měsíců někteří můžou dostat přidáno v práci, hlavně třeba státní zaměstnanci nebo podniky, kterým se daří samozřejmě. Nebo lidi, kteří něco prodávají, jsou šikovní, můžou chtít víc peněz za svoje zboží služby, proč ne? Takže to je další věc, silnější kupní síla, ceny nemovitostí stagnovat nebo lehce jít dolů. A dalším faktorem je, že potom nájmy půjdou nahoru. Jo? Takže já si myslím, jestli půjdou o 50% tento rok, to určitě ne, ale v nejbližší době, v několika letech ano a musí jít, protože ten poměr mezi cenou nemovitostí a tím nájmem je strašně velký. Je jeden z největších v Evropské unii.
Řekl bych, že podle statistik, které jsem nedávno viděl před pár měsíci, tak Česká republika z těch 30 nejsilnějších světových ekonomik má ceny nemovitosti nejvýš, nejdražší v porovnání s výdělky a nájmy nejnižší v porovnání s výdělky. Takže to nedává vůbec smysl. A úroková míra je prostě 6% na hypotékách. To nedává vůbec smysl. A lidi pořád ty nemovitosti teďka už nekupují, ale kdo má hotovost, tak prostě pořád kupuje. Lidi pořád, ty nemovitosti se pořád hýbou, on se nezastavil ten trh. Jo? On se úplně nezastavil. Takže ty nájmy si myslím, že taky půjdou nahoru a ten poměr se musí trošku vyrovnat. Cena nemovitosti versus ten nájem a versus to, kolik lidi vydělávají peněz. Takže když to shrnu, nemovitosti jsou v tuto chvíli pořád moc drahé, v některých oblastech jsou extrémně drahé. Nájmy jsou velmi nízké, téměř všude jsou velmi nízké a mzdy jsou prostě takové, jaké jsou. Ty jsou, jaké jsou a pořád lezou pomaličku nahoru. Takže ten poměr se prostě musí nějak snížit, zmenšit. Jestli se více sníží ceny nemovitostí a nájmy neporostou, anebo se nájmy porostou šíleně moc a ceny nemovitostí zůstanou, jak jsou, nebo ještě porostou, to už záleží, to už jde těžko odhadnout. Každopádně ty nájmy jsou velmi nízké. Tak, proč to tak je? Proč to tak je, že nájmy jsou takhle nízké? Mnoho investorů, lidí, kteří vlastní nemovitost, já bych je nenazýval ani investory, prostě lidi, kteří mají jednu, dvě nemovitosti, které nějakým způsobem k ním přišly, je zdědili, nebo já nevím co, nebo koupili výhodně v 90. letech, tak mají vyděláno a tím, že Češi nejsou dobří obchodníci, tak prostě na to kašlou. Mají to zaplacené, mají tam nájemníka 10 roků, který platí pravidelně, nezvedli mu strašně dlouho nájem a jsou prostě happy. Těch lidí, světe div se, je pořád hodně. A místo, aby člověk šel do konfliktu s tím nájemníkem a chtěl mu zvednout nájem, protože náhodou by se to nájemníkovi nemuselo líbit, že jo? A byl by proti, tak prostě ty nájmy nechávají tak, chtějí mít klidný život ti investoři nebo ti majitelé nemovitostí. Takže takových lidí je spousta a v takové situaci teď jsme, takový je prostě český trh, ale já si myslím, že situace se opět bude muset změnit už jenom kvůli tomu poměru té kupní ceny nemovitostí a jak je vysoká hypotéka a jak je nízký nájem. Tak, pojďme dál. Jsou tady nějaké otázky? Karel píše, skvěle, zrovna jsem se chtěl zeptat. Fajn, klidně se ptej dále. Andrej, já mám dojem, že lidé jako keby se ještě nezbudili a nevěděli, co se děje, alebo si to skoro nechcou připustit, že je to dost zlé. Jako v jakém smyslu, Andrej, v jakém smyslu? Záleží v jakém smyslu. Teď nevím, jestli reaguješ na ty nájmy, anebo na to, že se mluví o nějaké recesi, krizi, teď se nejsem úplně jistý. Jestli můžeš klidně doplnit. Tak máme tady předčasné splacení hypoték, další téma. A změna, která nás čeká od 1.1.2024. Tohle je zajímavé téma. Každopádně, mám tady další soutěž a pro 5 z vás, první, kteří se přihlásíte, napíšete mi na e-mail. Stačí, když mi napíšete video a tabulka do předmětu, tak prvních 5 z vás získá video, které je nezveřejněné, které je neveřejné a tam je tabulka ke stažení na výpočet návratnosti nemovitostí. To video vysvětluje, jak správně počítat návratnost investice u nemovitostí, u nákupu, a nebo aspoň taková strategie, která se vždycky hodila mně při nákupu nemovitostí, protože těch strategií je samozřejmě daleko více a výpočtů může být mnoho, 5, 6, 7, 10 druhů výpočtů, jak počítat návratnost, takže já neříkám, že mám na to patent, ale ve videu je to, co mně osobně funguje a je tam i tabulka ke stažení. Takže napište mi na e-mail reality@adamvojnar.cz a prvních 5 z vás dostane přístup tady k tomuto videu a k tabulce. Jo? Super. Samozřejmě týká se to jenom živého přenosu. Tak. Braňo, Swiss. Tento rok bude velmi zajímavý na nákup nehnutelností. To asi bude. To už je. A možná ještě bude. Uvidíme.
Takže jaká změna nás čeká? A tohle je zajímavá věc, protože hypotéku bylo možné splatit předčasně v době fixace. Když si vezmu dneska fixaci na 5 let, zítra můžu přijít do banky a zaplatit celou hypotéku. To není fixace, nebo jít někam jinam. Jo, to je věc, která je v Česku taková zvláštní, ale tak to prostě tady máme od nějaké doby, tuším v roce 2016 se to stalo. Nejsem si jistý, jestli to je správný rok, ale stalo se to, že do té doby, teda před touto změnou, nebylo možné samozřejmě splatit předčasně celou částku hypotéky v době fixace, odejít někam jinam do jiné banky, která nabízí lepší rejty. To nebylo možné, nebo bylo, ale za vysoké pokuty. A dalo se splatit okolo, myslím, do 5% jenom té částky, která se měla splatit na hypotéce, která byla dlužná. Do 5% ročně. Do 5% ročně. Třeba v Anglii to takhle funguje pořád, tak to bylo i u nás. A změní se to zase od 1.1.2024, kdy banky zase budou moct dávat lidem pokuty za to, že když v době fixace budou přecházet do jiné banky, protože tam jim nabídne o něco lepší rejty, anebo budou chtít splatit v době fixace celou hypotéku nebo nějakou velkou část, která není dovolena. Doteď to byla pokuta nějakých 1 000 korun, nebo to nebyla pokuta, to byl pouze administrativní poplatek, které banky mohly si účtovat. Některé banky dokonce prohrály soudní spor, museli zaplatit miliony korun jako na pokutě, protože klientům účtovali něco, co nesměli. Jo? Prostě za předčasnou splátku to nesměli. Takže od roku 2024, od 1. ledna, už se to změní a ta maximální pokuta bude do 2%, do 2% té částky, která je dlužná na té hypotéce, do 2%. Ale ještě to musí projít samozřejmě schválením ve vládě, je to prostě návrh. Je to prostě návrh, ještě dneska to neplatí, jo? Prosím vás, musíme na to počkat, až se to schválí. Jo? Já sice o tom mluvím, že to takhle bude, ale ještě se čeká na schválení. Takže do 2% od 1.1.24, jo, ta pokuta. Braňo píše, Adame, ještě raz díky za book, co jsi mi poslal. Rádo se stalo. Posílal jsem něco i do Švýcarska, takže to bude asi ono. Jsem ze Severomoravského kraje. Byty šly dolů, mám stále čekat. To je zase otázka, která se snaží ten autor jej načasovat ten trh, ale opět říkám, že to chápu, protože když vidím, že jde všechno kolem mě dolů, tak se chci svést na té vlně a koupit nejlevněji. Akorát opravdu pozor na ty nemovitosti, protože tam se může stát to, že trh se může změnit ze dne na den, jak jsem říkal před malou chviličkou, kdy Česká národní banka řekne, že má inflaci pod kontrolou a všechno se mění a lidi přestanou dávat slevy na nemovitosti, protože optimismus bude za rohem. A levné hypotéky zase, že jo, lidi to prostě ucítí. Ale může se stát, že i dneska koupím nemovitost, nebo koupím prostě pustím se do toho obchodu, který bude trvat, vezmu si hypotéku třeba na to, bude to trvat několik měsíců a v průběhu toho mi ten majitel té nemovitosti může říct, ale Adame, já ti to ale neprodám. Já tady zaplatím radši nějakou pokutu, která je ale stejně, kdo ví, jak moc napadnutelná, jo? I když jsem podepsal třeba rezervační smlouvu s realitkou, ať si to po mně vymáhají, já jim prostě těch 100-200 tisíc pokuty nedám. A moje nemovitost prostě už jde nahoru na ceně, protože se něco změnilo na trhu. Takže tohle bych opravdu třeba nechtěl zažít, kdybych kupoval nemovitost, kdy v průběhu nákupu mi ten majitel cukne z toho obchodu a já budu muset hledat další a už jsem prostě v novém trhu, který je optimistický. Jo, z toho pesimistického přešel na optimistický v době, kdy já jsem nakupoval hypotéku, což mi nebylo úplně šťastné. Takže jinými slovy chci říct, pokud najdeš nemovitost, která ti vydělává, která má pozitivní cash flow, tak neváhej. Pokud bych viděl nemovitost, která má pozitivní cash flow, tak bych šel do ní prostě kdykoliv, nehledě na to, jestli nemovitosti ceny jdou dolů, nahoru nebo stagnují. Jo, tam jde o to cash flow, protože tohle se skoruje, to je na tomto důležité. Jo.
ty peníze, které z toho každý měsíc přicházejí, to je ta živá voda toho biznisu. Výborně. Jestli chceš ten webinář, záznam webináře, tak bohatydikyrealitam.cz, vlož svůj e-mail, zítra ráno budu rozesílat newsletter jako každý týden, bude tam záznam včerejšího webináře, který bude live, funkční, nevím, jak nemůžu na to najít české slovo, který bude možnost hlédnout pouze do neděle, do večera. Tak, super, mám tady ještě další dotaz, asi poslední. Za mě příliš brzo, píše Jan Lukáč, za mě příliš brzo letos zůstane inflace nad 10 a tím pádem i sazby. Počkáme si, až ten, komu končí fix. Jasně, ten, komu končí fix v dnešní době, tak to má docela blbý. A mně končí taky fix na jedné hypotéce v Anglii, takže si říkám, co se bude dít. Tam je zajímavý fenomén v tom, že Britská národní banka, Bank of England, zvedla úrokovou sazbu na 4%, o 0,5%, ale hypotéky jdou dolů. Jo? Hypotéky jdou dolů, úrokové sazby u hypoték. Proč? Protože premiérka, která tam byla 45 dnů, Liz Trussová, možná už si ani nespomínáte, tak vyplašila trhy natolik, že téměř ze dne na den stouply hypotéky o několik procentních bodů nahoru, aniž by Bank of England něco dělala s úrokovou mírou. Jo, prostě vylítli nahoru, protože vznesla šílený strach díky svému balíčku úspor daňových. Vnesla strach do ekonomiky. No a tím, že mezi tím uběhlo už několik měsíců, Bank of England pořád lehce zvedá úrokové sazby, tak ale banky dávají ty sazby níž a níž, protože byly strašně vysoko a byl to nepoměr mezi tím, kolik má Bank of England base rate a kolik je prostě úrok u hypoték. Takže jdou dolů a to, že Bank of England zvedla ty úrokové míry, tak to nehraje žádnou roli a ty úroky u bank jdou pořád dolů, protože situace na trzích se uklidňuje díky novému premiérovi a tak dále. Tak, mám tady ještě Branio. Nejvlastnější jsem koupil první byt, keď jsem řešil záložné bývání na Slovensku. Nepozeral jsem na historické ceny, pozeral jsem splátku hypotéky a cenu nájmu a čísla sedí a neprerobíš. Přesně tak, jak čísla sedí, tak prostě neproděláš. A tady jde vidět, že to je náhodná investice. Nejčastěji nejvlastnější jsem koupil první byt, keď jsem řešil záložné bývání, ano. Stává se to často, někdo se může rozvádět, někdo kupuje nemovitost dětem, někdo kupuje svoje vlastní bydlení, protože je v zahraničí, tak kupuje svoje vlastní bydlení, co kdyby náhodou, tak ho koupí doma a může se ukázat, že to byla prostě super investice, jo. Obzvlášť, když tam je ještě pozitivní cash flow, tak to je úplně bomba. Roman se ptá... Dáš nám pak vědět, co se reálně dělo, až ti to skončí. Myslím, že by to mohlo být pro ostatní zajímavé. Děkuji. Teď nevím, na co Roman reaguje, o čem jsem mluvil. Já jsem mluvil v UK o sazbách, takže jestli to je ohledně toho, teď nevím. Nevadí. Někdo bez jména. Adame, s tím 18-letým cyklem máš pravdu. V US... to po roce 2008 klesalo na minimum přes pět let, ano. To znamená, pokud máme být na daně za 4 roky a už asi 9 měsíců klesáme, tak za mě to docela vychází, jo. Jsou nějaké období, kdy ty ceny nemovitosti jdou dolů, to trvá zhruba 4 roky, jak je vidět v US mohlo 5, v České republice 3 až 4, podle toho, jestli Praha nebo okolí, a potom 14-leté období růstu. 14-leté? Ne. Ano, 14-leté období. Takže my jsme pořád v tom 14-letém růstovém období, které je přerušeno nějakým mírným poklesem, takže můžeme spekulovat, že ten pokles přichází teď, než nás ještě bude čekat další růstové období, než přijde ta velká nějaká, prostě než to celé spadne. Ale nechci malovat čerta na zeď, jo? Takže... každý si musí udělat svůj nějaký závěr o tom, co se tady děje nebo neděje.
Roman píše hypotéka a konec fixace. Dáš nám pak vědět, co se reálně dělo, až ti to skončí. Myslím, že by to mohlo být pro ostatní zajímavé. Určitě dám vědět. Ano, takže jde o moji nemovitost v Anglii. Dobře. Jasně, já teďka vyčkávám. Mám to do konce čtvrtého měsíce. Končí fixace 34. Takže čekám. Tam nemůžu dát mimořádnou splátku, takže budu dávat mimořádnou splátku. A můžu dát pouze 5% v tomto roce, takže pokud budu mít víc peněz, tak počkám do konce fixace, ale uvidím, jaká je prostě nálada na trhu s těma hypotékama. Když uvidím poprvé, že jdou o několik desetin nahoru ty hypotéky, já to sleduju co týden, co dva, tak nebudu čekat a budu fixovat znovu předčasněji, dříve. Jo? Takže nebudu splácet více, pouze těch 5%. Určitě dám vědět. Ceny padají, píše Andrej, krásný dom o ploche kolem 200 metrů čtverečních, koupíš kusok od Prahy kolem 12 mega, zajímavá situace. Určitě jo, ceny nemovitostí, hlavně těch drahých, šly hodně dolů, protože ty se téměř vůbec neprodávají. Proč? Protože málo kdo má na ně opravdu cash. Kdo má, tak prostě smlouvá, jak může. Takže několik milionů dolů na drahé nemovitosti, rozhodně jo. Jinak s kolegama v doma realitní makléři tady v Brně, tam máme nějaké taky prodeje nemovitostí, které jsou hodně drahé, prostě přes 10 milionů nebo prostě kolem 10, ale i daleko víc, tak je vidět, že ty ceny jsou úplně jinde, jsou prostě miliony nižší, než by se prodávaly před rokem nebo dvěma. Ale když se podívám na statistiky, abych to tady mohl i sdílet tu obrazovku, protože to je zajímavé, tady tohle. Tak, kdo jste na YouTube nebo na někde jinde, tak to teďka můžete vidět, protože tady je graf z Esrealit. Na Esrealitách dneska kolem 92 000 inzerátů, což je kolik, o 50% více, než kolik bylo inzerátů před rokem. O 50% více inzerátů, než kolik bylo před rokem. Ale podle statistik Esrealit, na Esrealit tak se jdou vidět statistiky na té úplně úvodní stránce, scrolluj dolů, dolů a tam jsou prostě analýzy, tak ta situace v počtu inzerátů je úplně normální s tím, co byla kdysi historicky. To, co bylo poslední 2, 3 roky, 4, 5, tak to bylo neobvyklé, ale když se pojádám víc do minulosti, tak je běžné mít tolik inzerátů. Samozřejmě ty metriky u Esrealit se změnily, jo? To znamená, kolik je tam stejných inzerátů, jo? Kolik bylo kdysi, kolik jich je dneska, to hraje velkou roli, dneska jich tam není moc stejných, jo? Ale kdysi bylo normální, že člověk dal do inzerce přes realitku svoji nemovitost na prodej a dali třeba do 5 realitek, takže tam bylo 5 inzerátů u jedné nemovitosti, duplikované inzeráty prostě, což dneska už by nemělo jít, jo? Kvůli tomu, že se nedá prodávat, nebo nemělo by se prodávat samozřejmě, nedá, špatné slovo. Nemělo by se prodávat bez výhradního zastoupení. Jo? Když už to dám do realitky, musí mít výhradní zastoupení a tím pádem ten inzerát tam může být pouze jednou u té dané realitky. Takže ta metrika se změnila. Ale je to zajímavé se podívat na ty inzeráty a na ty statistiky. Paráda. Tak, super. Mám tady ještě jednu věc, ke které se dostanu a pak budeme muset končit. Nepřetáhneme, jsme tady skoro 40 minut. Jiří píše z YouTube. Já si počkám, až se během 2-3 let refixuje skoro celá část trhu má vyšších sazbách a uvidíme, kdo to bude dávat. Za mě bude přibývat dobrovolných a postupně nedobrovolných dražeb. Pak bude výběru. To asi jo. To asi jo, akorát těch nemovitostí v tomto roce, jsem četl statistiku na Hospodářských novinách, že fixace bude končit zhruba 90 tisícím domácností, což je dost, ale není to zase tak šílené číslo, protože komu končí ta fixace, tak už to ví dávno a prostě ví, že ta hypotéka asi nebude zrovna nejvýhodnější.
To znamená udělat co? Pozbírat peníze po rodině, jaké má, bude šetřit, aby tam sypnul co nejvíc. A aby si to fixnul za prostě tu hypotéku co nejnižší. Jo, takže aby ušetřil na té měsíční splátce. Samozřejmě bude spousta těch, kteří budou muset prodat, ale myslím si, že Češi i Slováci jsou prostě národy, které jsou hodně spořivé a když cítí problém, tak prostě ty peníze od někud vždycky vytasí a prostě šíleně spoří, neutrácí a v tomhle jsme prostě jako národ výborní. Takže nevím, jestli bude zas tak šílená nabídka, jak by mnoho lidí očekávalo a chtělo. Myslím si, že to nemusí být až tak žhavé jako s těmi dražbami a tak dále, protože při tom konci fixace, vem si, že lidem končí fixace, třeba nejčastěji berou hypotéky na 5 let, to znamená, že koupili tu nemovitost před 5 lety. Jinými slovy, ta cena té nemovitosti ještě nebyla tak vysoká, jak byla třeba před rokem, před 2, 5, před 3. Jo, nevzrostla o tolik. Takže ta nová fixace, kterou by si dneska brali po těch 5 letech, a berme, že po 5 letech měli tu nemovitost, třeba po 10 letech, jo, budou končit jim fixace, nebo 7 nebo 8. To znamená, že ta hypotéka nebude tak vysoká. Jo. Kdyby to bylo po 2 letech fixace, prvních 2 letech, teďka, tak ta splátka bude pořád hodně vysoká, protože ta částka bude pořád, ta dlužná, hodně vysoká. Ale kdysi ty nemovitosti byly podstatně levnější, takže v spoustě domácností končí sice fixace, ale ta dlužná částka nemusí být tak vysoká, protože ty ceny nemovitostí byly třeba o 50% levnější. Jo? A hlavně lidi se na to už chystají hodně dlouho, třeba rok, dva, nebo minimálně rok, když je ta inflace vysoká. No, téměř rok, to není ještě ani rok. Takže se chystají na to, že budou muset splatit nějakou významnou částku, takže myslím si, že to nebude asi až tak žhavé. To by ta inflace tady musela být tak vysoká a ty úrokové míry prostě několik roků. To bych si řekl, že by to hodně zamávalo s tím trhem, ale jestli to je rok, dva, tak si myslím, že to nebude tak žhavé. Josef Muzikár. Není pravda, že musí být výhradní zastoupení. Musí být alespoň nějaká smlouva, ale nemusí být výhradní zastoupení. Tak to je to v zákoně. Super, děkuji za doplnění. OK, díky moc za sledování. Tohoto vysílání zase se uvidíme v pátek za 4 týdny. To bude 10., takže dneska je 10.2., takže 10.3. 10.3. opět 10. v pátek v 9 hodin ráno. Živé vysílání, otázky, odpovědi, YouTube, Facebook kanál, teda Facebook page, Bohatý díky realitám a uvidíme se taky na Instagramu tady. Tak jo, super. Ať se vám daří, krásný pátek, krásný víkend všem. Díky za sledování. Čau.